Napsal bys mu, hele, fakt jako mám potíže nějaký, tak by tě kamarád asi ignorovat neměl. Jsem docházela do Bohnic. Čau, já jsem Veronika a dneska se tady společně v ulicích Prahy budeme ptát na otázky ohledně duševního zdraví. Další anketa je tady, tak jdeme na to. Proč to rapuje? Já bych se vás chtěla zeptat, jestli se nějak staráte o své duševní zdraví. Jo, chodí na pole, ty vole, a maká rukama, vole. A nečumí do těch našich píčovin. A to si nedělám prdel, vole. To jsem teď jako chtěl říct, jakože jako vtip, vole, ale myslím to vážně, jako, víš co? To je přece automaticky. Kultura, ne? Poradil byste něco ostatním, jak se teda staráte? Čtěte, jako sledujte události ve světě. No tak to ne, to není nic dobrýho pro duševní zdraví. S tímhle zrovna nesouhlasím. Pán je sice před kamerou, ale to, že je starší, neznamená, že s ním nemusím nesouhlasit. To vůbec. Jako sledovat dění ve světě a zprávy není moc dobrý pro duševní zdraví. Jako zapojte se do normálního života. Snažím se dodržovat nějaký životní styl, dobrý spánek. Paní je víc fit, jak já ti říkám. Procházky, kulturu, hezký knížky, takže všechno dohromady. No, chodila jsem na terapii dlouho, asi 2 roky. A teď mám pocit, že to nepotřebuju. Mě by zajímalo, který takový bod tě jako přesvědčil jít na tu terapii. Rozchod. Za mě nestarám se o to nějak jakože po té odborné stránce, takže moje duševní zdraví tvoří moje okolí a to, jakého mám. Ostatním bych poradil. Jak to je ze survivora někdo? Se snaží v životě obklopovat lidmi, kteří je činí šťastnými a je to vzájemně. Si není, ne. A činí šťastný oni je. Myslím si, že je důležitý, jako, že občas prostě se jako zajdu sama někam, někdy si oddechnout, yeah. Zamyslet. Čau, už posledně jsem tě poslouchal, když jsem jel pracovně do Německa a díval jsem se na tvé staré video o snech, tak se chci zeptat, jestli se ti ještě zdají sny o lidech, které pak vidíš následující den třeba. Hele, to je hrozně random, to se mi stalo třeba 5x za život, chápeš? Bleh, pardon, to je jako, že si pamatuješ takový věc, jestli ti ho někam zdá, pak ho potkáš. A to není jako, že se mi to zdá denně, jsem měl třeba 5x jako za život. 10x, bohatý prasa, se omlouvám tě, že víš co, pojďme se na to podívat. Vy si řeknete, to je prase ten Karel. Hoši, pojďte si sáhnout do svědomí, kolikrát jste si u mýho streamu prdli, krkli, podrbali na kulích, čuchli si k prstům, vy holky, co jste si projeli, vole, ručníky a všechno možný, krkli jste si, šli jste kadit, dokonce bych neřekl, že byste, vy jste se mnou šli určitě kadit, chcát, vás není vidět, to jo, ale helmu teď. Čau, chlape. Takže a to není veřejné. Já jsem tady ale jako doma. Ignorování a ignorování, když ti kámoš píše každý, když sotva přijdeš z práce a chceš mít chvíli svůj klid, tak prostě časem ho budeš ignorovat a není to myšleno vůbec špatně. Ale když se něco děje, tak kámoše ignorovat nebudeš, to už je věc jiná. Jasně, když ti kámoš píše, že potřebuje pomoc, tak jako kdyby mi řekl, že potřebuje pomoc, pešák vynosit 5 kabelí dom, tak ho jebu. Protože ho znám a chčiju ho, leda, že by měl nohu zlomenou. Kdyby měl zlomenou nohu a chtěl by to po mně, tak mu pomůžu. Jo, ale jinak ho jebu, protože vím, že je vychcanej akorát. Jo, takže tak, no. Já u tebe dostávám blowjob. Pojď, snaž se, pořádně koky na vyhul, dělej. Je to tak, párečku. Jako nad tím, jak se o sebe starám poslední dobou. Asi to mám úplně stejně, udělat si čas na sebe. Já chodím pravidelně na terapie a je to asi nejlepší rozhodnutí, co jsem jako... Je super, že lidi chodí na terapie, že se nebojí to říct na plnou pusu, víš co. Chodíme k lékaři, když potřebuješ zkontrolovat tělo a je nám trapný zajít na terapie, když potřebuješ zkontrolovat, vole, duši jako a mozek a ty, jakoby, myslím, víš, jak duši spíš. Akorát, že je strašně málo terapeutů, jakože v Česku, někde jsem to nedávno četl, je to fakt, lidi hrozně dlouho čekají, nevědí, kam se obrátit. Není to sranda, no. Co jsi mohla udělat? Odstěhovala jsem se od mamky. No, o své duševní zdraví jsem se začala starat v průběhu svého toxického druhého manželství, ze kterého jsem v podstatě utekla před 3 lety. Jak je důležitý, aby člověk měl sebedůvěru. Mě opět děsí, kolik manželství a tak končí, víš co, nějakýma rozvodama a tak, to jsem v poslední době začal taky snad tím zamýšlet, ty vole. Že vidím ty sociální sítě a ty se rozešli a ty se rozešli a, ty, a, tam ti, a taky, vole, a to, hochu, já už si říkám, ty vole, to je vostrach, to je fakt vostrach, hochu, když někdo teď, jako, je to fakt vostrach, když to sleduju, jako, tak nějak obecně, jako,
rozhodně jsou páry, který spolu vydržejí na věky, ale je toho fakt hodně, jako rozvody a tohle a nevyhovujem si a mazec, no. Vy prostě si sám sebe vážil a naučil se říkat to. Já už začínám opravdu jako vidět, jako a to teď vůbec nechci rozjíždět téma vztahy, a já začínám opravdu smířovat jako v hlavě, jako hoši, ano, jakkoliv vám to zní jako blbě, pak nevíš, že to přijde, může přijít pak láska, ale já se opravdu začínám jako smířovat v hlavě, že už jsem si jako něco prožil a že budu sám, že jako nechci zažít pak nějaký rozvod, ty vole, s dětma, ty vole, to mě děsí, no má je ta představa, mě děsí, vole, že máš děti s tím člověkem a teď se třeba jako budete muset rozvést a teď jsou v tom děti, ochu, tak ta představa, ty pičo, je mě tak děsivá, vole, že no má, jestli říkám, tak to mi nestojí za to, ochu, vůbec, přijdeš v barák. Můj první sap někomu na Twitchi po letech, co tuto platformu používám, jsem rád, že to jde zrovna tobě, protože když je život na piču, tak mě vždycky z toho dostaneš a ani o tom nevíš, máš svoje problémy v hlavě a přitom se zároveň staráš a i o naše nevědomě. Romanek, děkuji ti, chlape, za ten sap a za hezkou zprávu, díky, bráško, děkuji. Děkuji a vítej. No hele, ne, 15 lidí říkají taky. Ne, hele, hoši, já jakoby normálně jakkoliv, bez jakýhokoliv vzteků na ženy nebo cokoliv teď říkám, že se opravdu v hlavě už jako nějakou dobu začínám směřovat s tím, že ty vztahy normálně za to nestojí. Ale kolikrát jsou nádherný, víš co, jsme lidi prostě vytvoření, aby jsme jako žili spolu. Furt mezi sebou bojují muži a ženy, furt jako, my ty chlapi nepotřebujeme, ženy, vole, všechno zvládnem, vole. Já to řeknu, my ženy potřebujeme, víš co, jako život muže a ženy na světě, bez toho bychom nebyli, bez toho bys nebyl na světě ty, vole, víš co. Ale já se opravdu v dnešní společnosti začínám opravdu smířovat, jakože vnitřně, že budu sám, jakoby. Jakože, dobrý, chci se sem tam třeba jít zarandit, rozumíš, budeš mít nějaký období, ale normálně se jako v sobě, jsem si normálně jakoby rozhod a může se stát, že se zamiluješ, jo, neříkám, že budu sám, jo, ale jsem s tím smířený, začínám s tím být smířený, že protože když si představím tyhle věci, zase rozchod, teď je to ještě zase rozsype, kdo ví, kam tě to pošle, teď kdo ví, jestli už si spolu nepořídíte bydlení, ty vole, děti, a teď ty vole, ten no ochu, to je mě děsí, ochu, takže jenom tady paní toxický musela se utýt, mazec, je to mazec, jako. Bude závám stejně škoda, že jsem ženatý. Tady to máš, vole. Říkej to manželce hlavně. Děkuju za sap. Ne. Mě by ještě zajímalo, jestli si myslíte, že se ve stejném měřítku právě o to duševní zdraví starají jak ženy, tak muži. Po svým takzvaným útěku z toho druhého manželství, tak jsem docházela do Bohnic a tam úplně rovnoměrně... To je taky, řekneš, že docházíš do Bohnic, vždycky se z toho dělali legrace, hele, paštkej do Bohnic. Přitom tam se chodí prostě na denní semináře, jak se tomu říká, prostě docházíš a normálně pracuješ na duševním zdraví, není to nic špatného, víš co, není na tom vůbec nic špatného. Jo. Takže, víš co, jenom jak to zní vlastně, Bohnice, protože vlastně celý život zní, jako mám zavolat do Bohnic, jako joke, víš co, jako že ti jebe v palici. Přitom tam je normálně na stacionář, se tomu říká, stacionář. A víš jak... Ono to jenom zní, jako, že přitom na tom nic není. Chodíš normálně na stacionář a normálně pracuješ na svým zdraví. Co víc chceš dělat? Byli zastoupeni jak ženy, tak muži. Myslím si, že teďko už je to takový 50 na 50, že se jako starají o to duševní zdraví jako mnohem líp než třeba generace před náma. Myslím si, že možná míň, určitě jako nedokážu posoudit, jak to mají kluci asi. Já si myslím, že spíše v této době Nevím, jestli týhle holce je 18 nebo 12, tochu, já vůbec nevím, ta vlevo. Propagováno, že nějaký duše... Její vyjadřování a tvář mně přijde jak paní nějaká... Co prostě by mi doporučila v lékárně něco a na druhou stranu si říkám, že je v 9. třídě. Pevní problémy mají spíš jako holky než kluci, takže si myslím, že už z tady toho důvodu to kluci tak nějak jako zanedbávají, což co vím z mýho okolí. Já se omlouvám, já chci jenom trošku zvesejit to video. Ne, já to říkat nebudu. Co vím z mýho okolí. Jsem fakt píč. To nemůžeme vůbec zapadnout. Řekni, hej, tak prosím, ale nechci slečnu urazit, jo. Nechci, aby se cítila blbě, řešíme tady duševní zdraví. Jako ale já jenom využiju její tvář a použiju to.
Hoži, taky se takhle tváříte, když se vrtáte v prdeli a děláte si tam takovou tu kuličku. Ne, prostě ne, kuličku, ježíš, má na třeba z toaleťáku zbytek. Ne, no, já jsem měl říct, jenom vrtáte v prdeli. Když vás svrbí prdel, prostě, sorry, vole. Ser na to. Sečna prostě kouká, když se, vole, drbeš na zadku, prostě. To je humus. Možná i pro tohle jsem smířený, že jsem sám, jako. Protože musím, no. Znám kuličku v zádeli. Kámo, nikdy se vám nestalo, že vám zůstal kousek toaleťáku v Ansku, tak jste ho museli vyndat. Neříkejte, vole. Nevěřím vám, hochu. To se hubenej neděje. Zdravicko, Kajo. To si děláš prdel, ne? Tak jsem z toho v píči. To se může stát podle mě i hubenej, hochu. Potřebujete si pořádně odpočinout. Zkuste Floridu. Floridu? Vždyť je to tenis Ameriky. Tohle je můj první donáte, co v životě posílám. Chci ti jen těmahle drobnýma poděkovat za tvoje streamy. Hodně mi pomáhají. Žádný jiný youtuber ani streamer nemá takhle komfortní energii. To je nejhorší. Nedokážu už od mých 9 let koukat na kohokoliv jinýho. Edenix Love for Pills. Díky, Edene. Děkuji ti moc. Edenixi, děkuji ti moc za 200 korun a za krásnou zprávu. Děkuji moc. Počkej. Hej, hoši. Hej. No máme 5. navalo, pojďme. Vám se nikdy nestalo? Ne, už teď vím, že ne. Už teď vím, že ne. Že jste vydali dobrý song v rapu. Kamo, toto je Petty Joe, kterého poznám. Tak to jsem nečekal, že tak nebude tak dobrý, ochu. Ty píčo, tak to si vytěhal dobrý ony. Headshot takzvané. Kdo kryt jsem dostal. Dost. Takže si na tom pískal Viktor, to vieš, že to bolo aj rovno, nechápeš. Počkaj, taký rating vtipu to nikdy nebol, kamarát. Ej, tohle by, jako tohle by chtěl možná nějaký ocenění. Tohle by dobrý, no. Ale teď se ptám doopravdy, teď už dám toho Fetyho zase, který ho taky znáte, neříkej. Ale... Ahoj Varle, jedno staré čínské přístup. Stalo se někdy vám upřímně, že jste si nechali v prdeli kousek toaleťáku? Ne. Omylem. Ne, kamo. Vytřel jsi z Ancek, šel jsi fakt ven do společnosti a najednou jsi prostě ne. Zjistil, že máš kousek. Že se můžeš utřít znova. Ještě potom. A co si to mal jak vlajku, ty kokot? Ale ne, to není jako, že tam necháš ty vole 7 stroužků do prdele. Prostě kousek, se ti tam utrhne kousek. Nemal jsem, ale já... A nebo to nevíš, vole. A věř mi, že to může stát, ale nemal jsem... Prostě žmolek třeba, jako... Už je tu hryško. No jasně. Já jsem to věděl. Kámo, se vrátil. Kámo, přišel si pravý. Som späť. Počkej, hej, Dušané. Ďakujem, Roman. No. Zasekl se ti někdy toaleťák v prdeli. Kamoško, tak ne, toto je... Ne, blbě jsem to řekl, počkej, sorry. Ty si normálně išel rovno na věc, Fety, to je popiči. Ty se s tím nejebeš prostě. Když jsi zvytřel prdel prostě a šel zven, najednou zjistil, že máš prostě v Ansku kousek toaleťáku. Kousek. Ansku? Kurva, nehledej ty věci okolo, prostě. V Rúre až ne. Kamo, prostě. Veš, to se mi možná nestalo. Mezi půlkama. Si nebál, že ty default? Asi ne. Tebe jebe, to se vám naozaj nestalo? Ne, asi no. Hej, to sa aspoň asi si to nevybavujem. Veš čo, možno keď som bol, že decko, ale ja si to... Kamo! No práve. Protože a tak ja som tiež pupek, kamo, a sa mi to nestalo ešte. No, mne sa to stáva. A tak zadek máš dobrý, třeba. Kamo, ale ja robím, ale to vy nerobíte, čo ja robím, a to by ste mali, že... Nešta, no nerobíme, no, lebo akoby oné kúse... Čo je kompletka? Nie je škrkátka, no proste normálne je, že je keby dokakám, a keď sa vytieram, dokakám. Tak proste to normálne, tak to naberem, ale proste aj... Jak mám toaleťák, tak s prstom trošku dovnútra idem, zatočím. A kamo, tomu to ináč neverím, to hovoríš celý rok a ja tomu to neverím. Ja neverím, že si dávaš prst do zadku. To je pravda. Ale... Počkej, ale to ja trochu je taky pravda, asi. No. To dělám schválně, abys vyjel tu díru, ne? Ano. Hoši, ideme. Je rozdiel
počkaj, je rozdiel odchádzam, trace, alebo